Dorazili jsme do Bulhar, kde již tradičně probíhají krojované hody. A chasu jsme zastihli zrovna při průchodu obcí. Dobré víno, skvělá muzika od Hornobojanů, tanec, zábava a tradice. Tohle všechno jsou hody v Bulharech. Obec Bulhary není, co se rozlohy a počtu obyvatel týče, úplně největší. Je proto až k podivení, jak veliká jejich krojovaná chasa je a jak veliké nadšení pro tuto moravskou tradici mají. Co můžete říct o letošních hodech? Co se týká přípravy, byla celkem hodně komplikovaná. Měli jsme to hodně, celkem se tam něco nepodařilo. Ale jinak si myslím, že příprava na hody byla skvělá, co se týká partie lidí. Protože jsme dostali vlastně nové mladé lidi, mladé kluky, holky. S jinýma se pracovala velmi dobře, poslouchají, mají vlastně zájem o ty hody a zatím jde všechno podle plánu a nemáme vůbec žádné problémy s něčím, s nějakou organizací a tak dále. A co můžete říct o programu? Program, tak ten je víceméně po každé stejný. Ráno se jde do kostela, potom se jde průvodem, zvou se lidi na hody, potom máme odpolední zábavu, potom se jde domů vlastně a potom večerní zábava vlastně v 8 hodin začíná. Vždycky stejná, vlastně stejný program víceméně. Program je sice stejný, ale čekala nás i tak nějaká změna? Rozhodně, když se podíváte kolem nás, tak každým rokem jsme měli 35 stupně. Horko bylo a dneska nám skoro prší a bojíme se, aby nepršelo. Takže co se týká tady té atmosféry a celkového počasí, tak je, už v tom je velká změna. Nevíme vlastně, doteďka ještě nevíme, jestli budou hody za kulturákem nebo v kulturáku, to se ještě budeme rozmýšlet. Byli bychom velmi rádi, kdyby to bylo teda za kulturákem, protože tam je vlastně více prostoru. Dá se říct, je tam dýchatelno, v kulturáku je to menší, takže bychom byli rádi, kdyby to bylo za kulturákem a počasí nám zůstalo takové, jaké je, no, kdyby se umoudřilo, bylo ještě lepší. Co je pro vás příjemnější vlastně, když je 35 stupňů, nebo když je takové počasí? Tak dá se to zvládnout i v těch 35 stupních, že jo, když to člověka baví, tak to vůbec nevadí, ale asi je příjemnější tady takové počasí, bych řekla, určitě jo, no, je to příjemné. A jak to vnímáte vy? Pro ty hory, aby byly krásné, tak se něco vytrpět musí, i když je těch 35 stupňů, je sice horko v tom kroji, ale musí se proto něco i vytrpět, aby to bylo krásné, ty hory. Po kolikáté to je letos, co jdete v kroji? Já jdu tak po 11. po 12. již. A plánujete v tom ještě pokračovat? Ještě jo. Co vy? Já jdu asi po 6., po 7. a určitě plánuju pokračovat. Já jdu po 7. a už si říkám, že už to pověsím. Pověsím ty čižmy na hřebík a přenechám to tady naše mladé generaci. Takže ještě říkám tak rok, tady s nima nějak odbudu a pak už dále. Půjdu inačí cestou. V Bulharech mají kromě všeho něco, co bohužel spousta obcí nemá. Hodně dětí se zájmem o folklor. Jak dlouho chodíš v kroji? Já teď jdu první rok. Dobře, a co tě k tomu jako přivedlo, že by to ses tak prostě rozhodla, že letos půjdu, nebo jak to bylo? Jo. Fakt? Jakože ani doma to nemáte, nebo jak to? No, ono šla minulý rok Terka a moje segra a... Jakože tento rok jsem chtěla jít. Protože jsi to viděla jako by minulý rok u nich, tak jsi letos řekla, že půjdeš taky. Dobře, a jak to máš ty? Já jsem dřív chodívala do Hrozenku, co tady je v Bulharech, a teďka už tam nechodím, ale chodívám jenom v letě v kroji. A baví tě to? Jo. A budeš v tom jakoby i pokračovat třeba dál, že bys potom byla i třeba stárka a tak dál? Doufám, že jo. Na zdraví, na ty hody.